klub třikrát top. Jsme to už nějaký rok. Jsme impuls k pohybu a skvělým zážitkům. My jsme klub třikrát top. Přidej se, ať si top. Jsme výzva prostě k super prožitkům. Přenádherné Beskydy a Jeseníky, to je prostě krásný rajon náš. Tak doplň cukry třeba dvěma větrníky, chlapče, děvče, vyráž, už to znáš. První místo a zároveň nejlepší část dnešního dne, Bruno Stoček, Bike 2000. Vynikající čas, dálky od sponzora firma Ninex, dálky od sponzora Motor Pradě. Kategorii 20 plus první si, děkujeme, výborné výsledky, děkujeme chlapi. Jak kamzík šplháme, prostě to nevzdáme. Třikrát za den výzva, ty to dáš, strach ten mi neznáš.